Ať vstoupí. Jiný kraj, jiný mrav. Pokleknout. Na pravé koleno. Hlava. S Rimínským královstvím jsme dosud neměli žádné styky. Ale nikdy nám neprojevilo nepřátelství. Vítáme jeho posla i s doprovodem. Čemu vděčíme za takový projev přízně? Vládcové mé země vám výsosti posílají své pozdravy a dary. S přáním, aby se vaše opěvovaná krása jako záře slunce dál rozlévala celým světem. Jsme potěšení a děkujeme. Taková slova hřejí. Vyřiď svým panovníkům můj hluboký dík a úctu. Ty pak si na našem dvoře vítán tak dlouho, jak se ti zlíbí. Vážím si na nejvýš takového přijetí. A doufám, že je v Rimínském království budeme moci oplatit se všemi poctami. Komkoli z tvého dvora. A někdy snad i tobě, vzácný králi. Necestuji. Nikdy. Všichni jezdí za mnou. Bůh ví proč. Protože pověst o tvé kráse je jako magnet. Ano. Ano, říká se to. Na tak mladého vyslance jsi značně obratný. Jistě jsi z urozeného rodu. Z toho nejurozenějšího výsosti. Avšak na poslání, kterým jsem byl pověřen, bych se cítil nezralý, i kdyby mi bylo dvakrát tolik. Nevěřím. Nevypadáš, že bys měl z něčeho strach. Řekni mi, oč se jedná. To mohu svěřit jen vám, výsosti. Tvůj král chce asi půjčku. A chápu, že šlechtici jako si ty se příčí prosit o peníze. Trochu mě mrzí, že mé bohatství je, zdá se, magnetičtější než má krása, ale budiš. Měli jste neúrodu, prohráli jste válku, nejsem nelidá, budou li tvé záruky dostatečné? Nic z toho, výsosti. Naše země vzkvétá a jsme to my, kdo občas vypomůžem sousedům. Rimínské království od vás nic nechce. Naopak, rádo by, abyste přijal. Dary už jsem dostal. Co ještě? Chce vám dát to nejdražší, co má. Svou paní. Paní? Hleďme. Vám je to k smíchu. Většinou mi nabízejí slečny. Nabídka starší dámy je aspoň změna. Princezna Nikoleta je o 3 roky mladší než já. Takže nic nového. A že touží zrovna po mně. Slyšela písničku o vašich vlasech a jinou o vašich očích. Ano, je pár popěvků. Netušil jsem, že pronikli až k protějšímu moři. A ta holka nerozumná si vzala do hlavy, že... Holka? Odpusťte, výsosti. Byl jsem s ní vychován. Od malička jsme se prali a škádlili.
Chci říct, že vám princezna nabízí svou ruku i své srdce. A nechce jiného než vás. To mi lichotí. Jaká je? Je veselá a vtipná. Nikoho nezarmoutí. Srdce by rozdělila s každým. A na svá léta umí být i moudrá. Měl byste ji poznat. Ptal jsem se, je-li krásná. Jistě, že je. Mluvíš o ní, jako by si miloval sám. Miluji ji. A z celé duše. Jako každý u nás doma. Takže je nádherná? Jako slunce z rána. Je hezčí než já? Nebo stejně? Proč srovnávat? Proč nesrovnávat? Jsem krásný a vím to. A také vím, že je mou povinností vzít si ženu, která je mi rovna. Je vám rovna ve všem. Zřejmě kromě vzhledu. No řekni sám. Má vlasy zlatější než já? To nemá. A oči modřejší? Má je šedozelené. Šedý je holub, zelený je les. To vypadá tak banálně. Vyřiď své paní, že si ji nevezmu. Výsosti. A nebo vezmu. Ale musí počkat, až bude jeptiška a já mnich. Rozumím. Pošlu jí dary a najdu jí ženicha. To není třeba. Uchází se o ní půlka Itálie. Ty ale zůstaň, jak dlouho se ti zachce. To nepůjde, musím se vrátit. Princezna očekává odpověď. Napiši dopis. Špatné zprávy je lépe předat osobně. A pak práce čeká. Čím je vyšší postavení, tím větší práce. Za vás snad někdo vládne? To jistě ne. Přijal jsem tě přece sám. A zítra zahajuji hon. Vidíš, musíš se zdržet, bude to velká sláva. Ano, jistě. Ale to je jen malá část vládnutí. Já musím zpátky do své země pomoci s tou větší. Jak se jmenuješ? Ricardo. Škoda, že se nemůžeš zdržet. Ještě nikdo se mnou nemluvil jako ty, Ricardo. A i když neříkáš jen příjemné věci, zajímáš mě. Výsosti. Kdykoliv budeš mít cestu, si tu vítám. Můj král tam u moře žije, tak krásný a úžasný je, vlasy jak sluneční svit, s ním jsem se rozhodla žít. Oči dvě studánky z hor, kolem vždy nápadnic zbor, jestli ho některé dám, to se dřív za něho vdám. Cédur, pro boha výsosti. Cédur, princezno, co pak to neslyšíte? Ricardo! Konečně! Tak povídej, co král! Počkej, jsem špinavý. Jeli jsme celou noc a... Paolo! Ano. Ať připraví koupel a přinesou zatím něco k pití. A pak hned snídaně sem ke mně. Chci si bratra užít po takové době. Kudy jsi přijel, že mi nic nehlásili? Vzal jsem to zahradami, abych tu byl co nejdřív. Ostatní jedou alejí. Na ostatních mi nezáleží, chci vědět, co ti řekl. To snad počkáme. Takže tě odmítl? Děkuji. Přijal mě velmi vlídně. Je opravdu tak krásný. Ano, je. A právě taky ješitný a samolibý. Takže hloupý. Vůbec nerituj, sestřičko, že... Že mě nechce. Říkám ti, že je to hlupák. Zapomeň na něj. A nevzkázal mi nic. Už ani nevím. Víš to dobře a hned teď mi to řekneš. Ten nadutec se vyjádřil v tom smyslu, že k svatbě mezi vámi dojde, až ty budeš jeptiška a on mnich.
Já ti říkal, že zamilovat se kvůli písničce je pošetilost. Co pak za to můžu? Prostě se to stalo. Sestřičko, půlka Itálie ti leží u nohou. Co s půlkou Itálie, když jsem měla ráda jeho? Měla? To znamená, že už nemáš. Jsi moudrá dívka, Nikoleta. Teď ho nenávidím. Ani za to ten moula nestojí. Opravdu je to hlupák. A jaký? Když tě nechce. Ne, vážně, Ricardo. Naučili ho mluvit uhlazeně a mít se rád. To především. Tady pro princeznu od Salernského krále. Pánové, děkuji vám. Můžete jít. A pěkně si odpočíňte po tak dlouhé cestě. Nikde nic? Je krásný. A hloupě nevypadá. To je jeho jediný vzkaz? Rozumím. Nejsem pro něho dost hezká. Řekl to Ricardo. Odpověz. Zapomeň na něj, sestřičko. To zrcadlo by potřeboval sám, aby si konečně pohlédl do tváře. A abych pochopil, jak je prázdná. Už o něm nechci slyšet. Máš pravdu. Já také ne. Já ho chci vidět. Na vlastní oči. Můj král tam u moře žije, on prostě nádherný je. Chci ho a to stůj, co stůj, ten král musí být jen můj. Láska, co stapodob má, šeptá, že brzy se vdá. Má lásku, díky já vím. Dveřníku! Dveřníku! Vyslechni mě! Prosím, vyslechni mě! Umím ještě spoustu dalších věcí malovat na hedvábí, vyšívat. Královna má jinčí vyšívačky. Nebojím se ani hrubé práce, vysmejčím, zametu. To by se tu mohlo hodit. Nikoho nechceme, nikoho nepotřebujeme, máme všech a všeho dost. Myslíš, že to můžeš posoudit sám? Co kdyby se zeptal pánu? A nebo mě k ním třeba zaveď? Král se ukazuje lidu jednou ročně a královna nemluví hned tak s každým. A co princezna? Princezna? Ta už nemluví vůbec s nikým. Je slabá na průdušky, na žaludek a vůbec je celkově nemocná. Taky jí často bolí hlava, chudinku. Jdi do zahrady, jdi pryč. Ohlaš mě u ní, prosím. Ne, holka, to nejde. To... Princezno jasná, zachraňte mě. Už jednou jsem ti řekl, že nesmíš obtěžovat. Co pak je, děvče, kdo pak tě ohrožuje? Váš dveřník jasnosti. Chtěla jsem to tu trochu uklidit, vysmejčit, zamést. A chci tady pracovat a on, že není třeba. Já ale musím jíst. Ten závoj by vám slušel. Na látku namalovat lidskou tvář? To u nás nesvede nikdo. Nechcete si ho zkusit? Stejně mi nepomůže. Jak nepomůže? Ošklivou tvář nezmění ani sebehezčí oděv. O kom to mluvíte? O sobě. Nemáš oči? Kdo vám co namluvil? Vemte si ten závoj a podívejte se do zrcadla. Vrátí vám podobu, jakou budete chtít?
Já sama se mám říkat, jak jsem krásná. To dá rozum. Člověk se musí mít rád. Pak na to přijdou i jiní. Například já. Jsem samá jizva, ale že se mám ráda, zamiluje si mě nakonec i váš dveřník. Opravdu. Dá se, že ten závoj dělá divy. Nebo to tvé zrcadlíčko lže. Tak to bude. Proto nesnáším zrcadlo. To moje říká pravdu. Krásnému obrazu sluší i pěkný rám. Koupím ten závoj. Kdo ho maloval? Já, princezno, ale není na prodej. Leda byste ho přijala jako dárek. Ty hladová chceš obdarovat mne, to bych nemohla přijmout. Tak mě tu nechte třeba uklízet a tím už si ten závoj zasloužíte. To děvče u nás zůstane. Jak si přejete, princezno? Buď na ně hodný. Ano, výsosti. Tak pojď, děvče, ukážu ti, kde budeš spát a pak hned do práce. Však proto jsem tady. Já nevím, veličenstvo řekl, ať zabalíme střední truhlici, že jde jenom na pár dní k sestře... K sestřence Marcele, to samé řekla mě. Ale tam nedojel. Právě truhlu, kterou jsme připravili, jsme našli dneska při úklidu v ložnici. Co? Holka bláznivá. Nevzala si ani cestovní oblek. Veličenstvo, právě přivezli dopis. Je z pečeti princezny Nikolety. Ukaž. Vyjela si prý na výlet. Hmm? Nemáme mít o ní strach? Hmm. Má se dobře. A už vůbec po ní nesmíme pátrat. Nesmíme pátrat? Zajímavé. Skoro nic si sebou nevzala, ale všechny barvy a štětce ano. Vůbec nic nechápu. Možná, že mi svítá. Paulo, budeš muset do Salerna. Já do Salerna, tak daleko. A proč? Zaneseš jí tenhle dopis. Píšu jí, že se musí vrátit. Neprodleně, rozumíš? Ne, nerozumím. Ale dohlédnu na to. Vezmi si nejlepší koně a doprovod. Já? Ano. Já musím zůstat. Víš, že je ohlášen král z Parmy a princ z Padovy. Veličenstvo. Spolehněte se. A Paulo? Ano? Vraťte se v pořádku. Já to zařídím. Výsosti! Hledám tu osobu, kterou si tu na mou přímluvu nechala pracovat. Osvědčila se? Myslíte, Koletu, výsosti? Ach, ta nás tu všecky prohání, že tu je málo světla, že tu je málo vzduchu, moc krámu a... málo kytek, výsosti. Čertovská holka. Kytky jsou posty sluníčka. Rozsvítili už jinčí kopky, pamatuj si to. Dobrý den, jasná princezno. Ne, to se nehodí. Proč pak? Je, ale to vám sluší. Nikdy jsem se nezdobila. Nejvyšší čas začít. Kde pak máte závoj? Prý jsou tu s tebou spokojení. Rozhodně víc, než já s ní. Ten závoj, co jsi mi darovala, je krásný. Jenom si ho ještě neodvážím vzít na veřejnost. Stydím se. Kdybyste k němu měla i šerpu, bylo by po studu a všem by se zatajil dech. A na šerpu zase vykouzlíš nějaký obraz? Obličej nebo celou postavu? Ba ne, jasnosti, je mi líto. Ale proč? Protože už je dávno hotová. Dělala jsem si ji k zásnubám. Jenomže pak mi tváře zhyzdila nemoc a bylo po lásce. Ženich mi utekl. To já nikdy ani žádného neměla. Co to říkáte? Taková krásná, mladá, urozená. Urozená možná, mladá se necítím a krásná nejsem. Od malička platím za ošklivku. Kdybych byla aspoň zdravá. Co vám vlastně schází? Bolívá mě hlava.
Začalo to už v dětství. Ale proč? To kdybych věděla. Počkej. Vzpomínám si, že ta bolest přišla vždycky, když jsem se dívala do zrcadla. A to mi potvrdilo, co jsem slýchávala věčně od maminky i bratra, že jsem ošklivá. V jistém smyslu jsme na tom stejně. Jenomže já si z toho nic nedělám. Mám oči, vidím slunce, chodím a dýchám boží vzduch a tak se raduju ze všeho kolem sebe. Teď zrovna, že vám tahle šerpa moc sluší. Užijte si ji, je vaše. Jak to, že umíš ve svém neštěstí myslet i na druhé? To mě neučili. Vždyť vy to umíte. Máte soucitné srdce, jinak byste mě onehdy kázala vyhodit. To bych tomu dala, neměla bych teď závoj ani šerpu. Ale co ti dám já? Řekni si, po čem toužíš, šperky, šaty. Dejte mi slib. Slib? Že si rozpustíte vlasy, vezmete si závoj a šerpu a ukážete svému bratru králi, jak umíte být krásná. To ti slíbím velmi ráda. A stejně budu přemýšlet, čím bych tě potěšila. Ale výsosti... Tady jsem služka Koleta. Čím mohu sloužit? Prosím. Má odpověď zní ne. Mám tady nutnou práci. Chápu. Tedy nechápu. A co vaše vladařské povinnosti? To s nimi souvisí, Paolo. Buď ujištěn, že na ně myslím. A tak to vyřiď Ricardovi. Ano. Jakmile svůj úkol splním, vrátím se. A teď už prosím tě, jdi, ať mi to nepokazíš. Výsosti. Prosím. Výsosti. Dobré odpoledne. Omlouvám se, dobře, že jste na mě nečekali. Zase tě bolela hlava? Ne, zkoušela jsem nový účes a závoj. Cože? Co jsi to pro boha obléká? Ty šaty přece znáš, jenom šerpa je nová a ten závoj. Krásná. Neobvyklá. Dej mi ji. Ale je moje, já jsem je dostala. Dostala? Od koho pak? Který z houfu tvých ctitelů ti ji dal? Nech ji má ti. Nádherná. K tvému plesovému oděvu jako stvořená. No co, Margarita stejně netančí. Nevrátím ti ji, dokud mi neřekneš, kdo ji maloval. Koleta, služka, co zametá v síni. Služka? Tomu nevěřím. Tak se jí zeptej sama. A proč zametá, když umí malovat? I to ti jistě vysvětlí. Ta má odpověď na všechno. Zajímavá tvář. Komu asi patří? Už po dvakrát jsem se na to chtěla zeptat a po dvakrát jsem na to zapomněla. S Koletou zapomeneš na všechno. S ním mě dokonce ani nebolí hlava. To je mi nějaký zázrak. Je veselá a vtipná, nikoho nezarmoutí a na svá léta umí být i moudrá. To už jsem někde slyšel. Ty jsi mi o ní povídala? Dnes poprvé. Zvláštní. Takže je hezká? Mně se líbí. Výsosti si přejí. Viděli jsme tvoji práci. Líbí se nám. Máš ještě něco na prodej? Lituji, výsosti. Pokud jsi opravdu tak zručná, jistě mi také namaluješ závoj. A jestli se tvá práce bude líbit králi, určí si sám, co si přeje k podtržení své krásy. Kdy můžeš začít? Kdykoliv. Dobře, tak tedy zítra. Dostaneš hedvábí a barvy, jaké si vybereš. Barvy mám svoje, štětce také. Hedvábí, ale musí být prvotřídní. Pracovat budeš... U mne. V šicím pokoji. Tam bude mít dost světla. Já stejně nevyšívám, ani nepletu a palety jsem se nedotkla už léta. Můžeme to zkusit. Pospěšte si. Už dávno jsme měli vyrazit. Jistě, pane.
Vidím, že už vám cestu nerozmluvím. Vidíš dobře. Aspoň vás prosím, buďte na ní hodný. Nevyvolejte skandál nebo vádu. Chci jen, aby v Salernu věřili, že Nikoleta není žádná služka. Možná, že tam uspořádám slavnost. Ale hlavně, hlavně ji odvezu domů. Už aby tady byla. Stýská se nám po ní. Proč asi myslíš, že se tam trmácím? Tak šťastnou cestu. Jak láska sladká je, když srdce touží, v žilách krev roztaje a vře a bouří. Kdo lásku odmítá, v srdci je skoupí, truhlík je necita a člověk hloupý. Láska je báječná pro všechny z lidí, ten, kdo ji odmítá, sám sebe šidí. Pokračuj. Poslouchá se to pěkně. Konec písničky, konec práce. Ta písnička je o tvém milém? Jak jste to poznal, výsosti? Byla tak od srdce a něco mi řekla sestra. Prý tě opustil. Přesně tak. Dřív, než mě mohl poznat. Chudinka. Opustil tě a ty ho lituješ? Protože takovou lásku už nikdy nenajde. A sebe nelituješ? Sebe bych litovala, kdybych ho opustila já. Nevšední úvaha. Je moje, výsosti. Chceš říct, že jsi nevšední? Chci říct, že mám svůj rozum a že se řídím podle něj, jak se to lidem líbí nebo ne. Ale na mínění okolí jsme přece závislí. Jak kdo, výsosti? Ne, prosím, ještě chvíli, ty barvy musí doschnout. Třeba tahle šála. Když já a matka řekneme, že je ošklivá, co budeš moci dělat? Polituju vás, vezmu si ji zpátky a nabídnu ji tam, kde ji líp ocení. Mě ještě nikdy nikdo nelitoval. Víte to tak jistě, výsosti? Vím. Všichni mě obdivují. Od malička. A právě to je hodno lítosti. Co si to dovoluješ? S největší úctou říkám, co si myslím. To není drzost. Myslím, že matka bude spokojena. A teď začneš malovat pro mne. Chci obraz. V zářivých barvách zobrazíš vpravo. Vás, výsosti? Jak to víš? Nemoc mi vzala hladkou tvář a hedvábné vlasy. Dala mi však schopnost vidět dál a hlouběji než jiní. Ano, jsi zvláštní. Co víš ještě? Že ta postava vedle bude ženská. To už tak bývá, že vedle krále stojí královna. Jaká bude? Vím jen, jakou byste chtěl. S tepilou, jak jste sám. S hřívou jako slunce a čarokrásnou tváří. A přesně. Tak ji namaluješ. Budu se snažit, můj králi, ale... Prostě ji tak namaluješ. To nezáleží na mě, můj králi. Co je to za řeči? Má matka chtěla rododendrony a ty si je namalovala. Já chci královnu svých snů, tak ji tak namaluješ. Tvé přání je mi vším, můj králi. Jenom bys měl vědět, že nikdy, ať se snažím, jak se snažím, maluje moje ruka to, co chce ona. Zobrazí to, co bude. Jak co bude? Nemohu zaručit, že se na obraze nakonec neobjeví docela jiná tvář. Co já vím, jiný vlas, nedej bože, tmavý. Počkej, chceš říct, že tvá ruka zná podobu budoucí královny? Nechci říct nic, než že se budu snažit, abyste tam měl svou lvici se slunečními vlasy. Slyšela jsi, ruko?
Žádné skopičiny. Ne, jako když si týden před mou nemocí namalovala mou tvář poďobanou jak citron. To, že ti udělala? Přesně to, výsosti. A aby to nebylo málo, jakmile kvůli těm jízvám sešlo z mé svatby, proměnila se ta tvář na krásnou, krásnější, než jsem kdy byla. Však závoj, co má princezna, je důkaz. Ty dovedeš plést páté přes deváté. Ruka a citron, závoj, kráska, důkaz. Dělej, co jsem si objednal a dost. Ten obraz chci mít co nejdřív. Hej, děvče! Hledám služku, co tady zametá. To jsem já, pane. Jiná tu neslouží. Prý má zjizvenou tvář a... Hledáš Koletu, pane? Ta je teď u mne, maluje králi obraz. Já... Vlastně... Odpuste, paní. Vyslanec Riminských králů? Rád vás vidím, má paní. Opravdu? Naposled jste mne s matkou vykázal ze sálu, vzpomínáte? Na nepříjemné věci raději zapomínám. A vykázat vás bylo nepříjemné, věřte mi, však nutné. Máte krásný závoj. A pod ním jiné oči, než na mne hleděli tehdy. Krásnější, jasnější, radostnější. Ten závoj mám od Kolety. Co k nám přišla, je to veselý. Skoro mne zbavila bolesti hlavy. Scháníte se po ní, proč? Mám pro ní vzkaz od Riminského krále. Má se vrátit domů a namalovat mu jeho nevěstu. To vážíte tak dlouhou cestu jen kvůli ní? Jistě, že ne. Měl jsem poslání v Neapoli a tak jsem si řekl, že se tu pro Koletu zastavím. Nesvěřila se, že je od vás z Riminy. To věřím. Má u nás vroubek. Zmizela bez dovolení. To řádný poddaný nedělá. Ale když jí nějaký bídák zlomil srdce, musela pryč, to pochopí jistě i váš král. Zkusím mu to vysvětlit, princezno. Opustili kvůli pár jizvám. Nedivte se, že nechtěla zůstat, aby ho měla denně na očích. Chápu. Tady na něj jistě zapomene. Věděla jsem, že to pochopíte. Třeba tu najde někoho, kdo ji ocení a bude jí mít rád, i když její vlasy ztratily les. Můžete mi říct, paní, kde ji najdu? Jistě se s ní setkáte, postarám se o to. Nejdřív se ale ubytujte a odpočiňte si. Pak o čtvrté budete vítán v našem rodinném kruhu, pane. A prosím, Koletě, o mě zatím neříkejte. Ano? Jsi jako vyměněná, Margarit. Nikdy ti to tak neslušelo. To Koleta mě učesala a pomohla mi vybrat šaty. To děvče snad umí všechno. Co jí pán Bůh ubral na kráse, vynahradil jí na schopnostech. A na drzosti. Až mi dodělá ten obraz, půjde. Ty její věčné řeči. Nebrať se, bratříčku. A těš se. Čeká tě překvapení. Překvapení? Co mě tady může čekat? Další nabídka k sňatku, tentokrát od mladé vdovy? Nebo další šaty, které mi budou slušet? Kvůli komu vlastně? Výsusky. Říkal jste, ať se stavím, až budu mít cestu a já ji měl. Jedu z Neapole. Ricardo, to je ale nádhera. Můžeš se zdržet? Musíš. Ani nevíš, jak často jsem si na tebe vzpomněl. Já, můj králi, na tebe myslel. Dokonce víc, než jsem chtěl. Zdržím se jen pár dní. Konečně tu nebude nuda. Vyjedeme si na hon a uspořádáme hosti. Chce nám odvést Koletu, maminko. To snad ne. Má pracovat pro nevěstu mého krále. Nejdřív dokončí, co já u ní objednal. Pak ať si jde. Je tu ta malířka výsosti, tvrdí, že například z princezny Margarity.
Nevěsta Riminského krále prý čeká na tvé služby. Riminský král má před svatbou? Nikdy se o ženy nezajímal. Změnil se. Všechno se změnilo, co jsi od nás utekla. Zlobí se moc. Měl od tebe strach. To víš, takovou malířku nenajde v celé Itálii. Už abys byla v Rimini. Nespěchej tolik. Jak daleko jsi s mým obrazem? Na to se ptejte mé ruky. Ale co já vím, váš portrét jí nejde lehce. Okamžitě se vrať ke své práci. Mně ale bude koleta chybět. Co když se mi vrátí bolesti hlavy? Co pak v celém Riminském království umí malovat jen ona? Je nejlepší princezna. Jinak bych tu nebyl. Mohla byste ale cestovat s námi. Výlet vám udělá dobře. A mladá riminská panovnice vás přivítá jako svou sestru. Když cesta k vám je tak dlouhá a já neseděla na koni už léta. Proč jste přestala jezdit? Často mě bolívala hlava a já dostala ze sedla strach. Však jsem taky párkrát spadla jako hruška a od té doby... Zkuste si zítra vyjet se mnou, princezno. Ručím vám za to, že vás přejde strach. Slíbili jsme si, Ricardo, že zítra vyjedeme na lov. S tím počítám. Z rána na lov s vámi, výsosti. A odpoledne na projížďku s dámou. Pak platí. A večer velká hostina. Vaši nabídku přijímám. Bylo by lepší, kdyby se to ještě rozmyslela, má milá. Špatnou jestkyně neudrží v sedle ani ten nejlepší učitel. To se nebojte, královno. Princeznu Margaritu, pokud by jí hrozil pád, spolehlivě ochrání. Slyšela jsi, Margarita? Klidně padej jako zralá hruška. Alespoň konečně poznáš, co je to mužská náruč. To jste neměl, výsosti. Král jako ty může všechno. Měl pravdu. Se vždycky klepalo. Tady nejsme u nás, sestřičko. No, jaké pak psst? Vzkázala jsem ti přece, že jakmile svůj úkol splním, ozvu se. A divíš se, že mě ten tajuplný vzkaz neuspokojil. Musela jsem se přijet zeptat, o co ti vlastně jde. Odpusť, Ricardo, jestli jsem ti způsobila starost. Já chci, aby mě král miloval. Má moudrá sestřička. Stojí o lásku hlupáka, nerozumí. Proč? Protože mě ten náfuk a ten prázdný panák ponížil. Nemluvíš ho jako panák. To je jenom skica. Hotové dílo bude jiné, řekne mu o něm vše. Pokud je opravdu hlupák, nepochopí. Ale on není... Ubohá sestřičko, přijela se spomstit? A jak to tak vypadá, si do toho hlupáka zamilovaná až po uši? Říkám ti, že není hloupý. Jenom ho strašně rozmazlil. Dokážu, co chci, uvidíš. Dej mi ještě týden. Ale a ani o den víc. Pan Ricardo na mě pospíchá, princezno. Chce, abych obraz dodělala už zítra. Nechte koletu na pokoji, pane. Teď máte pospíchat na projížďku se mnou, pokud vím. Prosím. Slíbil jsem, že jí procvičím jízdy na koni. Musím za ní. Na tak důležitý úkol ti týden sotva postačí, ale ráda na tebe počkám, bratřičku. Místo malování přijímáš návštěvy. Těch pár vět, co jsme si tu s vaší sestřičkou a panem Ricardem vyměnili, dokončení vašeho obrazu neohrozí, výsosti. Podívejte, je skoro hotov. Portrét se vám nelíbí? Něco mu chybí?
Nevím. Jsem to já a přece nejsem. Co jsi to se mnou provedla? To já ne. To moje ruka. Má mi vyplatit? Počkej, ty třeštidlo. Počkej, ty třeštidlo. Máš velmi jemné ruce. Krásně tvarované. Tvář se mývala ještě jemnější. Nebyl ten tvůj ženich tak trochu hloupý? Víc, než je zdrávo, výsosti. Nechci si znepřátelit rimínského vladaře, proto tě propustím hned, jak dokončíš obraz. Ale kdyby ses chtěla někdy vrátit, rádi tě přijmeme. Margarita a já. Mohu tě dobře provdat. Ještě pár takových obrazů a dostaneš skvělé věno. Děkuju pěkně, výsosti, ale já už věno mám. Své ruce a svou hlavu. A taky srdce. A vezmu si jen toho, kdo to bude umět ocenit. A vyberu si ho sama. Tvé největší věno, děvče, je drzost. Ale jak chceš. Jenom si pamatuj. Já nikdy nic nenabízím dvakrát. Já rovněž ne. Výsosti. Tady se zastavíme a odpočineme si. Je to jako sen. Jako návrat do dětství. Škoda těch let, co jsem prostonul. Teď už se budete ze slunce a větru radovat pořád. Nevím, jak vám poděkovat, Ricardo. Jste na mě tak hodný, tak milý. Jak hezky jste se na mě podíval hned poprvé, když jste k nám přijel s poselstvím. Bylo mi vás líto. Proč je tahle dívka tak bledá, tak schoulená, tak bez záře? Zářivý byl u nás vždycky jenom bratr. Maminka říkávala, že dostal krásy nadělenou i za mne. A vy jste jí uvěřili? Jistě. Vždyť to tež mi řeklo i zrcadlo. Proto jsem je rozbila. Měla byste se vidět teď, princezna. Bez zrcadla to jde těžko. Když se mi podíváte do očí, uvidíte jednu krásnou, milou dívku. Já ji nevidím. To je zvláštní. Já jí mám plné oči a plnou hlavu. Zkuste to ještě jedno. Já mám takový hlad. No, Margarito, jak se to chováš? Vypadá moc pěkně. A už dávno jsem ji neviděl jíst s takovou chutí. Přesto trvám na tom, aby se chovala jako dáma. Odpust, maminko, ale já se po té projížce cítím tak volně a krásně. Vůbec se mi nezamotala hlava. A na zpáteční cestě bych i cválala, kdyby mi to Ricardo nezakázal. Byl báječný. Díky jemu jsem se v sedle cítila, jako kdybych rajtovala každý den. Zakázal ti cválat? A přesto je báječný? Cválat budu až zítra. Zítra jsem chtěl s Ricardem na moře. Ricardo stihne všechno. Vyjedete brzy ráno jako skuteční rybáři. Ricardo snad přijel za mnou, ne za tebou. A ty mi ho bereš. A on mi bere tebe. Od chvíle, co tu je, si mě vůbec nevšímáš. Ani jednou si mi neřekla, jak jsem krásný. Co já vím, jel z Neapole a stavil se pro koletu. Myslím, že je to jen velmi zběžně naskycováno. Zdá se ti, bratřičku? Trochu pravda spěchám, abychom odjeli co nejdřív. Přesně, jak si přeješ. Ale to přece neznamená, že tu práci odbydeš. Co bych pro tebe neudělala? Když budu pracovat do noci, zítra ráno můžeme být na cestě. Král je mým hostitelem. A já rozhodně nepřipustím, aby... A pak jde o pověst rimínských umělců. Na všechny padne stín kvůli jedné lajdácké práci. S tebou ta láska ale mává, bratříčku. Já nevím, o čem to mluvíš. Když nevíš, tak nevíš. Neměli bychom se raději dohodnout? Nic jiného nám asi nezbyde. Potřebuju ještě aspoň pár dní, aby se Margarita utvrdila v jízdě na koni. A aby... V tom, že tě má doopravdy ráda. Mám strach. Je teď tak
krásné. Třeba spichne jako král a srdce jí stvrdne. Margaritě, blázinku. Ale je ještě příliš závislá na matce a bratrovi. Každým dnem méně a méně. A až s námi odjede do Riminy a až jí ukážeš království a požádáš jí o ruku, určitě tě neodmítne. Rád ti to věřím, sestřičko. Ale co ty a král? Král mě teď musí poznat. Ale proto jsem přece přijel a přivezl ti šaty. Prohlásím, kdo doopravdy jsem. Uspořádám slavnostní poděkování za pohostinství. Představím tě jako svou sestru a princeznu Riminskou. On se chytne za nos. Ne tak zbrkle, Ricardo. Pro pár dní, co tu ještě budeme, zůstaneš Riminským vyslancem a já malířkou. Slavnost však být musí. Ta je důležitá. Koleto! Koletko! Představ si, že on žádlí, můj zářící a krásný bratr žádlí, že už nevěnuju všechen čas a obdiv jenom jemu. Žádlí na tebe, že si spolu tolik rozumíme, na Ricarda, že mi věnuje tolik času a snad i na toho koně, co na něm jezdím. Vždycky měl všechnu mou lásku pro sebe a najednou... Nedivím se mu, princezno. Já bych žádlil taky. Najednou je mi ho líto. Připadám si o tolik bohatší než on, je jako dítě, kterému berou oblíbené hračky. Neuškodí, když pozná, co je stín. Léta jste v něm byla vy a jeho zásluhou. Nemohu vidět, když je smutný. Uspořádejte tedy slavnost. Pozvěte 2-3 princezny, které máte ráda. Budou ho obdivovat, jak byl zvyklý. Hudba a tanec ho rozptýlí. To je nápad. A zpěv a dobré jídlo. Co říkáte, Ricardo? Já říkám, že jsme spolu ještě netančili. A že se na to neskonale těším, princezno. Jdu to říct mamince. Určitě bude ráda. Nesnáší, když je bratr pohaslý. Koleto! Koleto, musíš pomoct s výzdobou zámku. Tak jako ty to s kytkami neumí nikdo. Jen jestli ještě budou umět tančit. Slavnostem jsem se vždycky vyhýbala. Nemějte starost, princezno. Odpoledne si to vyzkoušíme. Já se tak těším, Koleto. Jdu si zkusit šaty. Ani se neptám, pro koho je ta třetí. Určitě je pro mne. Dar z milosti. To jsem dopadl. Co pak, výsosti? Nejste rád, že se uzdravila? Že je tak veselá a šťastná? Jistě. Samozřejmě. Všichni jsou tady najednou veselí a šťastní. Jen o vás nikdo nedbá. Už zase začínáš tou svou drzostí. Výsosti, ale i na vás čeká štěstí. Tuším, že co nejdříve potkáte svůj osud. Kdo pak ti co řekl? Snad ne tvá ruka. Přesně tak. Má ruka dnes v noci tu tvář namaluje. Dokončí obraz. Dobře se ti odměním. Nezapomeň, že jsem ti slíbil věno a ženicha. Koho jsem chtěla, toho mi dát nemůžete. Jsem král, já mohu všechno. Ba ne. A i kdybyste dával, už ho nechci. Vrátím se do Riminy a tam uvidím. Je čím dál drzejší. Ale bude mi chybět. Nikdo tu se mnou nemluví jako ona. Nedivím se mu. Žádné princezně se ve tváři nezračí i krásná duše, tak jako princezně Margaritě.
Zní-li to troufale, odpusťte. Vám není co odpouštět, musíme vám děkovat. Projížďku od projížďky rozkvétá. Jsi den ode dne krásnější, jak to děláš? To je tím, že teď mám všechno ráda. Kytky i zvířata, oblohu i slunce. Na někoho jsi zapomněla. To by vadí, že je to tvůj přítel. Právě proto mu nemohu přát nikoho jiného než tebe. Jen když vidím, jak jste oba šťastní, začínám také toužit po lásce. Nebuď smutný. Stačí si vybrat. Podívej, co je tu princeze. Jsou veselé, vtipné, krásné. Zdají se mi příliš hlučné. Jen ty a Margarita jste královnami mého srdce. Ještě nikdy s nikým se mi tak netančil. Ještě nikdy jsem vás tu neviděl a přesto mi připadáte známá. Odkud jste? Zdaleka. A máte pravdu, známe se, i když představeni jsme si ještě nebyli. Ta kráska je mi povědomá. Ale nevím, jestli jsme ji zvali. Bratr je okouzlen. Nezvali. A nedivím se mu. Ta okouzlí každého. Tedy i vás? Vy snad znáte? Jistě, princezno. Mě okouzluje už 18 let. Byli mi 3, když se sestřička narodila. Vyrůstali jsme spolu. A od té doby, co nám rodiče zemřeli, vládneme společně v největší lásce a shodě. Smím doufat, že o půlnoční večeři usednete po mém boku. Bohužel, výsosti, mám svoje povinnosti. Po tomto tanci odjíždím. Nepustím vás. Hleda, když mi slíbíte, že vás budu smět doprovodit. Slyšela jsem, že zásadně necestujete. Že všichni jezdí za vámi jako za sluncem. Mé slunce jste teď vy. Řekněte mi, kde vychází. A kam zapadá? Teď chápu, proč jsem ji měla ráda hned od počátku, tak jako sestru. Musím jí to říct. Ne, prosím. Ještě ne. Ona chce dohrát svou hru až do konce. Mohu vám oběma nějak pomoci? Výsosti? Odjeďte zítra časně ráno s námi. Přijměte pohostinství v našem království. A bude-li se vám tam snad líbit? Uvidíme. Možná pojedu. Tak prozradíte mi, odkud jste? Mé království je vzdáleno přes 1000 mil a 7 závojů. Přesto jsem vlastně odvedle. A často jsme se vídali. Často? Jak tomu rozumět?
Princezno! Musíte ho tak trápit. Jak znám svou sestřičku, to nejhorší teprve přijde. Princezno! Princezno! Královno? Královno? Kde je princezna Margarita? Pořád ještě spí? Bavila se do rána, tak spí. Ricardo taky nepřišel k obědu. Co je to? To je od Kolety té malířky. Mám to předat jeho výsosti. Tak to předej. A pověz mi, co je s Margaritou. Není snad dobře? To nemyslím. To rozhodně ne. Ona, princezna, se jen z rána vyjela na výšku. Sama? Ne. S panem Ricardem a s tou krásnou dámou, co včera zmizela z plesu. Pan Ricardo ji říkal sestřičko. Ta podoba. Jeptiška. Mnich. Můj bože. Je to ona. Kdo? Jaká pak jeptiška? Měla na sobě překrásné jezdecké šaty a sloužící, kteří doprovázeli, jí říkali jasnosti, zrovna jako naší slečně. Ale naše slečna jí říkala Koleto, jako té malířce, která ostatně také zmizela. Nechala jenom v pokoji paruku jako koudem. Prosím tě, co to meleš? Jací sloužící? Pro pana Ricarda a tu dámu přijel doprovod. Oběma jim říkal výsosti a jejich koni měli na sedlech znak Riminského království. Říkali, že odjíždějí do Riminy. Na mou duši, tak jsem to slyšela. Riminská královna. Má včerejší tanečnice. Je ta drzá malířka s vlasy jako koudel. A já ji poslal pryč. Ničemu nerozumím, synu, ale jedno vím jistě. Nemáš čeho litovat. Takových královen můžeš mít na tucty. Jenže já mám rád tuhle. Sedlejte vizáka a vraníka na vystřídání! Odkud to zrcadlo znám? Poslal mi je tvůj bratr spolu s odmítnutím mé lásky. A teď stojí před vraty vašeho zámku jako poslední žebrák už týden. Není ti ho líto? Zdaleka ne tak jako mého bratra Ricarda, který se celé 3 dny cesty chystal na to, že ti něco řekne, a pak se neodvážil. Má strach, že ho odmítneš jako tvůj bratr mě. Hlupáček. To já bych nikdy neudělala. Výsosti, co mám dělat? Salernský král se nedá odbít. Chce aspoň vidět vás obě. Ricardo s ním mluvil, ale prý to nechá na vás. To bych řekla, že je to jen a jen moje věc. Co víc bys ještě chtěla, Nicoletto? Co pak by snesl takové ponížení, kdyby o tebe doopravdy nestal? Nechci nic uspěchat. Ostatně ty taky nespěcháš. Nebo snad miluješ princeznu Margaritu ještě méně než já krále Salernského? Jak tě něco takového jen mohlo napadnout? Miluju princeznu Margaritu od prvního setkání. To ona mi bere odvahu jí o tom říct. Já? Od chvíle, kdy jsem k vám přijela, nečekám na nic jiného než na vaše vyznání. Všechno, co mám, vám nabízím. A do konce života při vás věrně budu stát. Těším se na život s vámi, Ricardo. Jsem ráda, že jste se domluvili. Přeju vám hodně štěstí. Aby mé štěstí bylo dokonalé, přála bych si, aby i můj bratr byl šťastný, Nicoletto. Dobře, přijmu ho. Ale chci tu s ním být sama. Zařídím to, já ho uvedu. Buď k němu laskavá, sestřičko.
Princezno Ryminská, přijměte prosím mé pozdravy. Princezna tu není a mě se ulevilo. Stejně by mi nevěřila. Proč taky? Vždyť ještě před měsícem bych sám nevěřil, že tahle tvář, na vlas podobná té, která jí tak urážlivě odmítla, jen stejně vypadá. Čím pak bych přesvědčil tu chytrou ryminskou princeznu, že jsem si zamiloval drzou malířku krásných závojů, ve kterou se proměnila. Mohl bych stokrát přísahat, jak nade všem milé mi byly její veselé oči a zjizvené čelo plné zábavných myšlenek. Stejně by se mi vysmála. Takže mi nezbývá, než vstoupit do kláštera. Dobrý nápad, výsosti. Myslíš zrcadlo? Pak už zbývá jen, aby se princezna stala jeptiškou a může se slavit svatba. Copak nevíš, ty hloupé zrcadlo, že jeptiška a mnich se nemohou nikdy vzít? Opravdu? To slyším ponejprv. Ale proč si tedy král dal takovou podmínku? Protože byl ještě hloupější než zrcadlo. Můžeš mu odpustit a mít ho ráda, princezno Ryminská? Copak bych tu teď před tebou stála? S Bohem, krásný ješito. Ano, já vím, výsosti. Zase na koně, zase do Salerna, ovšem tentokrát s pozváním na svatbu. Nic nevíš, Paul. Na svatby. Ty svatby budou dvě. Dvě? No tak dvě. Thank you.